teď. Ahoj lidi, vítám vás u už nevím kolikátýho, přestal jsem to počítat u nějakého 20. let's play. Vítám vás u let's play z Crossfire Europe, omlouvám se, zapomněl jsem. Vítám vás já, Strike X, a můj spoluhráč, Ainster, kterýho jsem právě sundal. Au, něco mě šotlo. Ahoj, já jsem Ainster a... Jo, to ti to trvalo. Nevím, jestli jsem pozdravil. Pravděte. No, někdo tu dostává. Jo, omlouvám se, že to máme malé to. Sakra. Prvý. Ha, sundal jsem tě ještě před... Ne, počkej, ne. To nebylo, to škoda. Nicméně, hrajeme mapu Prison. Je to Team Deathmatch. A sniper mapa, naše první sniper mapa a zároveň to by naše předposlední hra z první série našich crossplayů. Důvod? Už jsme vyplýtvali úplně všechny hry. Sakra. Big knifer, bo. Za to jsem už šerení pomstí. Hej, co tam děláš? Ne, já jsem to na tohle snažíkem. Jo, to se nedělá, to nedělej. Jak jste si mohli všimnout, normálně hrajeme na 10 minut. U knife map jsme potom hráli jenom na 8 minut a teď hrajeme jenom na 5 minut. Jednoduchý důvod, protože... ani mě, ani Strikeovi moc snajpření nejde. Strikeovi? Mluvím za sebe. Ainsterovi. Mně se teda teď zrovna docela jde, jo, ale Ainsterovi to asi moc nejde, má navíc ještě i základní snajperku. Takže... to k tomu. Ajajaj. Co mi nechce líbit. Řekni, kdyby mě chtěl někdo kiknout, jo, protože si to teď dál, fakt dávám. Já jsem druhý. Kurva. Debilní knajferka. Hej, kikni šné hase, protože je to blbá knajferka. Nebo knajfer, nebo já nevím. Knajfer. A to, jak známo, se ve sniper mapách nedělá. Ne, já nenahrával. Řekni mi, že jsem nahrával. Protože teď si to fakt dávám jako, a jestli jsem nenahrával, tak se fakt naštvu. Nicméně, jestli jsem nahrával a... Další knifer se. Jestli jsem nahrával a jenom jsem to teď omylem vypnul, tak se omlouvám a budu tam v tom menší střih. Nebylo to žádného skrytýho důvodu. Bylo to prostě. No jasně, jen nám tady vyprávěl o nějakých důvodech, ale... Ne! No tak, nebyl mě to lidi. Pak. Ty vole. Fakt ta holka mě pěkně sere, vole, jak furt knifeuje. Opět omlouvám se, ale to byl můj Skype, vy jste nedůležitý. Hlavně teda Ainsera jako. Vy jste důležitý samozřejmě. Moji diváci jsou důležitý, ale Ainser důležitý není. Že jo, Ainser? Jde do hajzlu. Jo, fajn. Hej, nice. Ty vole. 3-1. Jsem sniper professional. Ty to nesmím zkazit, ještě 10 vteřin bez toho, aniž by mě někdo zabil. Maximálně já někoho můžu zabít. Ježíš, fakt, a jde do hajzlu s tím knifer, s tím. Tak já se s tímhle loučím a jo, těším se na další videa, ahoj. Já se taky tímhle loučím, takže ahoj.